Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde budeme hrát různé hry, abyste viděli, co vás čeká a co vás nemine. Dneska budeme hrát Title Quest, už je to stará hra, starší hra, ale s kterou jsem hrál před 11 lety. Ta hra je v angličtině, ale stáhl jsem tam titulky, český. Odehrává se to v Řecku jako taková ta mytologie, něco jak jsme hráli Immortal Phoenix Rising. Je to něco ve stylu Diabla, taková klikačka, příběh už si nepamatuju, ale myslím, že byl celkem zajímavý. No a uvidíme. Tak dáme ten quest, jeden hráč, normální. Yeah. Ordrin. Ježmara, jsem to udělal. Jsem. Jo, to je. Tam bílou. Jo, to je start. Dobrý, tak jo. Normální, jasný. No ale nejde start, jak to, že nejde start? Tak já zkusím smazat. No, dostaneme se vůbec k tomu. No, zkusíme tam. Tak. A teď to jde. Jasný. One day. The sun will dim and tak, zkusíme tam ještě titulky dát. Se stalo nastavení hry. Zvuk. Grafika. Tak. You there, soldier! If you come looking for rest and peace, you won't find it here in Helos. Our village has recently been beset by satyrs and other vile beasts. The help of your fighting arm would be greatly appreciated. Yeah. Our farm. Pomůžu. You must have been sent by the gods. Please. Já to ještě jednou nastavím. To je nějaký divný, to je nějaký rychlý. Já nevím. Dobře. Dobře. Teď nemám zbraň, ježmaré, co to je? Tak zkusíme. Jsem zahojil nebo? Ještě nemám nic. Myslím, že jsem měl nožík aspoň, ne?
Dobře, tak si zavoxu. You saved my horse. Thank you. But I'm not the only one in trouble. Down the road there, that's my village, Helos. We've got monsters. No, ty se šikinej. Super. Ale stejně se mi zdá, že to nějaký monstrický. What's the use? If the monsters lay waste to our farms, we're lost all the same. It's that cursed shaman. Diomedes is tearing his hair. Tohle vypadá jako zachytný bod. The waters within these fountains are blessed by the gods. No, tady to je vlastně obsený. They say if you touch the water, your soul drinks from it. Should you suffer the dark fate in battle, your body will return to the fountain and you may live to fight again. Dobře, tady nějak moc. I'm Diomedes, the leader of this small village. Do you mean to say that you fought your way here? If that's true, then please, I beg of you, we need your help. Monsters led by a powerful satyr shaman appeared a few days ago. Angličtina není těžká, takže hardly defend the village gates and fakt na tom se krásně naučte, teď jak to poslouchám. Já mám teda radši, když je to v angličtině napsaný. Jako když to čtu, ale ta angličtina fakt jednoduchá. Teda, dobře, tak pro ty, co anglicky neumějou, tak to může být těžší, ale ta angličtina není těžká. Zatím teda. Jo, já nevím, jak to bude. Dobrý, nechci nic vidět. Spíš vidět. Your goods are safe with me. If you're going out there, don't go and prepare. It is not safe. Buy what you need here. Mám nějaký peníze, kde jsou napsané penízky. A dám si nůž, nožík. Tak si dám ještě. Jo, dole mám peníze. Jo. Tak si koupím nožíček. Jasně. No, jasně. Satyr. Dá tady nějak moc. Mám tam nějaký oživovací lektvary? Nemám tam. No, dobře. Tak zkusíme. Jo, jsou tam. Já nemůžu, já ji nemůžu ani strfit, tak je to rychlý. Nevím, jestli to tou hrou nebo tím počítačem je kvalitnější. Ale já to nemůžu ani vzít. To je nějaký divný. To je nějaký pokožený. Dobře. Tak jdeme. Mezerníkem zastavujete. To tě už, no jasný. Nemůžu ani strašit.
super. Tak. Art. Zkusím, jestli to tam jde. Dobře. Nevadí. A jo, to bude ten vůdce asi. No. A nemůžu nic zvednout. Je to rychlý. Je to dobrá hra. Jo, teď. Jo, ičkem. Dobře. Vyšší úroveň mám. Studentský náramky. A tam všechno. Tady je penička nějaká. Zdrží hráč Ort. Dobrý, tak jo. Tohle ještě nemůžu. Ha, můžu jenom jednu. Dobře. A tady si dám nějaký, jo, tady se můžu vybrat, co chci. No, tak já jdu tak v rychlosti. Ježiš, tady to je. Dobře. Já schválně dám tohle. Jo, jde to. Thank you.
defeated the powerful shaman? Astounding! Your victory today is great, but I fear there will be more monsters tomorrow. At least there is enough of the harvest left to feed us all. Take this gold. I know it's not much. Please seek out the Spartan general, Leonidas. Petition him on my behalf. Ask him to send a few of his warriors to protect us, and quickly, before we are again overwhelmed. You have saved our farms and our livelihoods. For this, we thank you. These shrines are ancient, as old as humankind, some say. They say Prometheus brought us fire, built these too. I want you to know you saved our lives. All the crops were not ruined. We will not starve through the winter. No. You have our thanks. May Hermes lead you safe. Ale jak to dám sem toto pravým kliknutím přiřadí schopnost. Je takhle. Tak. We were leading our flocks home when a pack of satyrs attacked. By the gods, they grabbed Tellus and dragged him into a roadside cave. The roads aren't safe. Nuž smíky. You can't carry anymore. Jo, to znám. Tuhle lášku. Úplný Diablo. Thank you.
to je tak rychlý, že já je nemůžu ani strefit. Šup, šup, šup. No. Odhodím teda. To je, tyjo. You can't hold anymore. Neboj, nechví se to. A human face. Good fortune finds me even in the darkest places of Greece. I believed I was counting my final hours. You can't hold anymore. Your inventory is full. Jasně.
si. Dobře. A prodal kámen, myslím. Musím říkat, co to je. Tak jo, tady bychom mohli skončit. Doufám, že si to už video užili, i když prostě, já nevím, to je, je to nějaký jivný. Je to dobrá hra. Strašně bych to rád zahrál zase po dlouhé době. Ale prostě, jako jde to nějak moc rychle, ta postava. Nemůže se vůbec trefit. Protože já nevím proč. No zkuste to, možná vám to bude líp. Když tak dejte, napište do komentářů, jak vám to jde, jak vám to šlo. Nevím, jestli to jako výkonnějším počítačem, ale dříve mi to nedělo, tak nevím. Tak mějte se krásně a příště ahoj.